Dobrý den. Dobrý den. Něco z toho bude, viď? Nic z toho nebude. Nic nemáme. Máme tady holčičky dvě. Tak Adínko, co na to říkáš? Berany, berany, duc. Ne, mě zajímá něco jiného. Parkanti. Tomu si říká kachna po flusu. Kvak, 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 kvak. Kam jdou ty vole? Ale dál už ne, vy se bojíte, sraby. Aha. To si děláš, to jí bojím. Hele. No, viď. Tamhle ten má nějaký trh uhodaný. Hele, kdybych po ní skočil, tak máme fajn večeři.